čitej do oken je dva. Necháme doma trucovat, když nechtějí jít, nemusí je, nebudem se vnucovat, je mi ne. Všechno zlý jednou pomine, tak Marie, co ti je? Všemocné jsou loutkařovy prsty, ať jsou tenký nebo tlustý, občas přetrhají nit a to pak jí. Ahoj všichni, tak já vás moc zdravím, tohle je písnička Marie od Tomáše Kluse, vlastně na ukulele, čtyři akordy, které vlastně se pořád opakujou a rytmus, který vám ukážu, tím zahrajete celou písničku, kdyby jo, vám nešla tady ta předehra, jo? Ale rozhodně bych tu předehru zkusil, pro některý z vás to může být zase něco novýho k naučení a zase nějaký pokrok. Co se týče těch akordů, tak já začínám akordem F-dur. To by mělo být stejný jako originál. A ukazováček mám v prvním pražci druhý struny, prostředníček, čtvrtá struna, druhý pražec, pak jdu na A-mol, kde vlastně jenom pouštím ukazováček, pak jdu na nejtěžší akord z těch čtyř B-dur, vlastně z toho F-dur už si ten ukazováček rovnám, protože ho potřebuji položit jako baré na první pražec, prostředníčkem druhou strunu níž, a prsteníčkem na čtvrtou strunu třetího pražce. Mám B-dur a na C-dur jenom vlastně prsteníček, první struna, třetí pražec. A to je všechno, takhle to jde pořád okolo. Kdybyste jo chtěli zkusit tu předehru, tak já ji vlastně hraju prstama. A vlastně palec leží na čtvrtý, ukazováček na třetí, prostředníček na druhý, prsteníček na první. A já prvně zaberu za všechny čtyři najednou. Potom je zatlumím takovýmhle způsobem, kdy vlastně takhle těmi nechty plus palcem švihnu do těch strun. Snažím se tak, aby vlastně ty prsty zase dopadly blízko těch strun, který hraju, protože já je potřebuju zase brknout znova. Jo. Takže čtyři struny, tlumím, čtyři struny. Takhle to trénujte pomalu, čtyři struny, tlumem, čtyři struny. Potom tři spodní, zase tlumem a zase všechny čtyři. Takže celý. Jo, takhle nějak. Trénujte opravdu hodně pomalu, není to nic jednoduchý, tohleto tlumení, jo? Je to v podstatě takové přiložení té ruky, ale aby to udělalo ten hezký jako zvuk, tak je potřeba malinko jako takový švih v tom zápěstí. No a tenhle ten pattern zahraju na každý akord jednou, jo? Takže když jsem v té předehře, B-dur, C-dur, ještě jednou bych jel, F-dur, A-mol, B-dur. A teďka, když jdu na C, tak už nehraju tenhle pattern a vybrnkám ho celé, jo? Takže palec, ukazováček, prostředníček, prsteníček. A mám skončenou předehru, jo? Takže to zní jak. Jeden. Začali byste zase ten pattern, jo? Zase F, A, mol, B, C, dvakrát, a když hrajete po třetí, je mi ne, všechno zlý jednou pomine, tak Marie, co ti je? Tak tam je to. Je mi ne, všechno zlý jednou pomine, tak Marie. Zase, končím ten pattern, jdu na C, zase ho vybrnkám jako předtím. Co ti je? Zaspívám, co ti je, jdu na F-dur. A začnu tímhle vybrnkáváním, jo? Kdy vlastně hraju palec, ukazováček, prostředníček, prsteníček, zpátky prostředníček, ukazováček a palec. A-mol. Ten samý pattern. B-dur, ten samý pattern. A když jdu na C, tak zase změna
zase hrábnu vlastně za všechny čtyři najednou. Takže celý to zní. Všemocné. A šli byste do druhé sloky, jo? Pokračujete tím patternem. Než dojdete vlastně k tomu je to jet, kdybyste to teda chtěli hrát tak nějak podobně, jak to hraju já, je to jet a na to jet, vy začínáte znova F-dur, bych začal už ten rytmus, jakoby to trošku vygradoval a ten rytmus je zase, když si představíte čtyřikrát dolů nahoru, tak já vlastně hraju dolů, nahoru prázdná, dolů tlumím, video, jak tlumit tímhle tím způsobem, už mám na kanále, takže na to mrkněte. Takže dolů tlumím, nahoru, dolů prázdná, nahoru, zase tlumím, nahoru. Na každý ten akord zahrajete tenhle ten rytmus jednou, jo? Takže je to jet, na zaci kolem hudby meta neslyšet, jak se ti bortí svět, Marie, kdo přežívá, nežije, tak ady je. Naschvál to dohrál až k tomuhle ADE, k tomu C dur, protože tady jsem ten rytmus u toho C dur hrál dvakrát a ještě trošku takový vygradovanější, protože on je jakoby skoro stejný, jenom jak jsem říkal, že jdu dolů a nahoru na prázdno, tak tady nejdu na prázdno, ale zahraju to taky. Vlastně dolů, nahoru, tlumem, nahoru, dolů na prázdno, nahoru, tlumem, nahoru, jo? Takže to je na konci tohohle ADE, pak to je třeba ještě jistě, jak se zpívá v té písničce, tam to taky zahraju dvakrát. V podstatě, když si tu písničku poslechnete, tak si myslím, že kdybyste to chtěli hrát takhle, jak ukazuju, tak byste to museli zahrát dvakrát, abyste se tam vešli, jo? A to je vlastně všechno, jo? Celou tu písničku dohrajete takhle dokonce tím rytmem. Jak ten originál je dost jiný, vůbec ten začátek, takže tohle je spíš taková moje verze, kterou hraju já. Ale určitě bych do toho šel, i do té předehry, říkám, je to něco novýho, nějaká nová výzva. Takže se mějte pěkně, ahoj.